Krajští zdravotničtí záchranáři slavnostně uvedli do provozu 15 zbrusů nových sanitek. Slavnostně je pokřtili ve středu 16. listopadu v sídle zdravotnické záchranné služby Plzeňského kraje v Plzni na Borech. Jedná se o 6 lékařských vozů pro RV systém a 9 RZP ambulancí. Nové vozy RV systému i RZP systému nám přispějí k obměně vozového parku, to znamená hlavně k dosažitelnosti včasnému dojezdu pacientů. Ta je jedna z největších obnov parku od roku 2015. Celkový ten náklad byl 38 milionů na výměnu vozového parku, kde samozřejmě bylo použití fondů Evropské unie, potom následně přispěl jako zřizovatel Plzeňský kraj a 500 tisíc také poskytlo město Plzeň. Vůbec jako první v republice budou plzeňští záchranáři používat 6 automobilů značky Seat Tarako 2.0 TDI s pohonem všech kol ve výkonné dieselové verzi. Nové sanitky jsou rychlé, prostorné, bezpečné a kromě toho i dobře vypadají. Ty vozy jsou maximálně vybaveny, mají nejmodernější technologie, co se týká bezpečnosti asistenčních systémů a tak dále. Je tam nejsilnější motor, 2-litrový turbodiesel ve verzi 4x4, 200-konová verze. Sloužit budou nové sanitky zdravotníkům téměř po celém kraji. Od Tachovska a jižního Plzeňska přes Plzeň až po oblast Klatovska. Tam, kde nových sanitních vozů tentokrát nejvíc.